Takže čau lidi, já vás vítám u S27 a chci vám říct úplně boží věc. Padly mi tady už konečně ty dva, protože my jsme tam už udělali 100% jakoby u čarodějnice a padly mi tady dva ty svitky. Takže víc piva můžu mít a tady taky. Takže to si hned koupím. Ty kráso. To je hustý. Takže já když to zruším, tak můžu 11. 11 piv. Tak to je masakr. Zkusíme ještě, jestli nám padne svitek. Tak. Asi ne, jo. Tak já jsem tam hodil málo věcí, jo, ale to je hustý. To je hustý. Doufám, že to třeba není jenom na jeden den nebo něco takovýho. Ale to hustý. Tak jo, tak já se s vámi loučím, to je všechno a mějte se. Čau.